Tak já vás krásně a srdečně vítám. My se podíváme na netradiční výklad karet. A má otázka k vám zní. Narodili jste se 5., 14. nebo 23. v kterýkoliv měsíc. A tak pro vás my se podíváme, co vám chtějí karty vzkázat. Pojďme na základě vašeho datumu narození a se rozdělit nebo říct si, co vám a jak vládne. Takže 5, 14, 23. A vy jste řízení planetou Merkur, tedy mága starotu. A co to pro vás znamená? Velice praktičtí, velice, opravdu vysoce inteligentní a velice logičtí. Má to určitou neúroveň, má to určitou negativní úroveň, protože vy dokážete být vysoce opravdu inteligentní, nápaditý, fakt logičtí a na vaši inteligenci málo kdo opravdu má. A protože zdá se, jako kdybyste byli vždycky 2-3 kroky dopředu, třeba za jinými. A to se bude cenit, protože můžete být opravdu velice úspěšní ve svých oborech a můžete být opravdu fakt dobrý v tom, co děláte. Negativní úroveň, a teď nechci, abych se někoho dotkla, ale máte taky velký dar manipulovat s lidmi. Vy víte, jak manipulovat. A i když se třeba řeknete, já nemanipuluju, tak kdybyste to chtěli použít, tak ta manipulace bude docela dost skrytá. To znamená, že pro druhé bude, řekněme, těžko odhalitelná. Možná až později. Ale jo, někteří právě 5., 14. a 23. to je takový ten negativní vliv toho mága. Proč? Protože mág, ten dokáže opravdu být velice nápaditý, velice chytrý, velice inteligentní. Opravdu dokáže opravdu být dobrý. Ale mágová energie, pokud je negativně postavená, a tak to jsou opravdu manipulátoři. Umí prostě manipulovat, umí prostě říct to tak, aby, já nevím, aby to ty lidi, aby dostali z lidí to, co potřebují. Nebo jo, třeba z konkrétních lidí, nebo něco takového. Takže ano, každá ta energie, a právě z toho tarotu nebo ty řídící planety mají prostě pozitivní a negativní vliv. Ono hodně záleží, jak a jak často, řekněme, to můžeme použít nebo jak často máme tendence to použít. Tak neberte to 5, 14 a 23 jako urážku, protože i ten mág je buď vyšší frekvence nebo nižší frekvence, anebo je to v rovnováze. To znamená, že jako třeba žena, třeba 5, vím, jak si třeba podmanit muže. Nebo jako muž 14, umím lehce manipulovat tou ženou, abych získal to, co potřebuju. Nebo jako 23, umím být třeba tak šikovný v práci v konfliktu, že vlastně manipuluju celou situaci, ale vlastně každého jsem nějakým způsobem prostě dal, řekněme, do nějaké klidové stavu. Takže jsem z něčeho dokázal vyváznout. Jo? I to je forma někdy manipulace nebo šikovnosti, řekněme. Takže, dobře, půjdeme se tady podívat na 5, 14 a 23. Ono hodně opravdu záleží, jak člověk používá své kvality. Tak papoušek. Kouleha hráč. Orel. Já se nechci opravdu dotknout nikoho, ale berte tak, jak rezonuje. A pokud byste si řekli, já jsem s Cornelia se s nikým nehrál nebo nehrála, a berte to, že to může jít opravdu i tou druhou stranou, kdy někdo takový mohl být ve vašem životě. Takže máme tady totiž papouška, co jsou slovíčka. Máme tady kolehu, což je zábava, což je hráčská energie. Máme tady orla, máme tady labuť a máme tady mořského koníka. Tak to je zpětná energie. Tak co bych chtěla říct k tomu, k této věci. 5, 14 a 23. A budu to brát teďka z těch dvou stran. Začnu tou lepší stránkou, tou vyšší rovinou. A začnu to tak, že
Možná kolem sebe máte někoho, pětky, čtrnáctky, dvacet trojky, který přesně ví, co opravdu říct, protože a papoušek, to jsou slovíčka. Jsou slovíčka, koliha, to je, jakoby řeknu cokoliv, opravdu řeknu cokoliv, protože v tom umím chodit. A je dost možné, že to, co řeknu, tak nebudu myslet vážně a říkám to jen tak. Říkám to jen, řekněme, pro zábavu, abych z toho opravdu něco měl. A nebo máte opravdu kolem sebe člověka, a který jen tak pro zábavu lže. Lže o vás, nebo řekněme dost často o vás mluví. A kdyby možná jste tyto věci slyšeli, tak by vám nebylo úplně dobře. A já chci ještě říct jednu věc. Ono to může opravdu rezonovat i pro ty lidi, ne kteří se narodili 5., 14., 23., ale taktéž i pro ty lidi, kteří se dívají, řekněme, na lidi s tímhle datem narození. To znamená, že pokud někteří lidé máte co dočinění s 5., 14. a 23., i tady tenhle výklad takhle může rezonovat. Já jsem to zapomněla říct v těch předchozích videích, že pokud se třeba podíváte na někoho, třeba kamarádka se narodila třeba, já nevím, 5. nebo 6., tak se podívám třeba na ní. Takže tam ta zpráva může být i pro vás. Takže pokud někdo z vás se teď dívá právě na tento výklad a máte co dočinění s 5., 14. a 23., nebo jste sami takový a narodili jste se v těchto dnech, tak opravdu cítím, berte, jak rezonuje. Ale vnímám, jako kdyby tady někdo nemluvil vůbec o vás hezky a nebo něco přidával o vaší osobě. Nebo tato osoba, pokud máte něco s takovou osobou narozenou právě v těchto dnech, tak jak říkám, obsah tady tohoto výkladu je, že někdo nemluví vůbec hezky. Někdo nemluví vůbec hezky a jak říkám, kdybyste to možná věděli vy, jak se tenhle člověk o vás zbaví, a tak by vás to rozesmutnilo. Možná byste tohle vůbec nečekali, protože je tam jakási rovina důvěry, je tam jakási rovina třeba napojení a možná by vás to fakt zasáhlo nebo překvapilo, že co ten člověk jako povídá nebo a co o vás ten člověk prostě vytahuje a jak říkám, cítím, že by vás to jako fakt se emočně hodně dotklo. Ale co bych chtěla říct, je jedna věc. A jak říkám, ať už jste 5, 14, 23, a já věřím, že to tak není a budu doufat, ale 5, 14 a 23, pokud vy, tak to řekněme, jste součástí tohohle výkladu jako hlavní charaktery a řekněme, takhle se o někom třeba bavíte nebo něco takového, nebo ti lidi, kteří se právě baví takto o vás, tak mám dobrou zprávu. Protože já tady vidím, že to, co tady tito lidé řeknou o vás, nebo co řeknete i vy o těchto lidech, a je to jedno. Tady bude opravdu působit karma. Tady opravdu bude působit karma, a protože to, co já tady vnímám, je, že je to jako kdybyste si vybrali lidi, kteří jsou... Já vím, že to jsou jenom slova, ale toho člověka by to zranilo. A já tady cítím, že kdokoliv ta osoba nevinná tady je, komu by to nejvíce opravdu ublížilo, nebo i vám, 5, 14, 23, tak je tady vysoká energie ochrany. Jo, vysoká energie, řekněme opravdu univerzální ochrany, nebo ten člověk má za sebou docela dost spirituální prostě ochrany, protekce a já nevím, co ještě. A je to jako kdyby... Tady tato ochrana to poslala jakoby proti vám nebo těm lidem, kteří se baví takto o vás a které by to zasáhlo. A to, co já tady vnímám, je, jako by se tady dělo něco v pozici úrazu. Klepne těm lidem auto, nebo je tady nějaký úraz, jo, nebo něco. Ten člověk bude mít takový období, kdy se mu prostě bude všechno kazit. Nebo budou tam prostě náhle události, kdy ten člověk prostě raději bude ticho. Protože ten člověk, tak jak se baví o vás, tak vlastně dojdou mu slova. Protože tohle je lekce pro tohohle člověka, nebo pro tuhle skupinu lidí narozených buď v tento den, nebo ti lidi, kteří se na vaše datumy takhle jakoby
nabalili opravdu nepěknými slovy, nebo nepěknými myšlenky, nebo nepřejícností, tak tito lidé budou mít takový období, kdy pokaždé na ně něco vyskočí a budou mít prostě problémy. Tam budou řešit to, tam budou řešit tamhle to, tam budou řešit to. Je to jako kdyby snad ani si nedokázali oddechnout, jak pořád něco musí řešit. A je to, že vlastně jim dojdou slova. To znamená, že jim něco má hodit do pokory. A je to jakoby takový jako potrestání jakoby za vás, protože vy byste tomuhle člověku to nikdy prostě neudělali. Nebo vůbec byste třeba nevolili takový typ energie, nebo takové slovíčka, nebo prostě i lži, jo, nebo prostě manipulativní opravdu věci, jen aby ten člověk prostě upoutal nějakou pozornost na sebe a byl prostě z obliga. Takže jak říkám, pokud jste 5, 14, 23 a o někom takovém jste prostě mluvili, tak budete mít opravdu období, kdy se prostě nezastavíte, kdy vám něco vezme tu řeč. Protože je takový, ani nemám náladu mluvit, to, co se všechno kolem mě děje. A pokud 5, 14 a 23 někdo takhle mluvil o vás, tak vy to poznáte, protože tomu člověku se absolutně dařit nebude. A vy budete vědět, to, ten člověk pořád něco řeší. A ty lidi, kteří se koukáte na tyto lidi, a 5, 14 a 23, já vím, že se pořád opakuju, ale chci, aby to fakt dávalo smysl. A pokud se díváte třeba na nějaké partnery, milence, kolegy, tak buďte opravdu na pozoru, že tito lidé o vás opravdu nemusí mluvit hezky. Ale že se jim to opravdu vrátí. Tak doufám, že jsem nikoho teď opravdu neurazila, ale jak říkám, může to jít opravdu několika směry. Je tady i nějaké šuškání. Něco se může povídat i o vás. Sousedství okolo vás, kolegové, jo, je to jakoby kolem vás ta energie. Emoce jsou na zestupu. Takže mám takový pocit, že to není už o tom, kdybyste se to dozvěděli. Ono je dost velká pravděpodobnost, že buď už ty věci víte, anebo je to teprve na cestě, kdo co povídal. A to vás opravdu může velice emočně zasáhnout. Další karta, komunikace je důležitá. Blíženci, to jsou definitivně lidé, které znáte. Lidé, které jste buď považovali za dobré lidi, nebo že se s nimi rozumíte, bavíte, cokoliv. Ale jak říkám, jo, někdo tady není úplně dobře na tom, protože si vymýšlí něco nebo dává nějaké informace, a jak říkám, ty informace vás můžou jakoby zasáhnout nebo fakt vás zranit. Jo, ale jak říkám, a tady tato karta reprezentuje, že tito lidé na chvíli jakoby ztratí řeč. Protože v jejich životě se bude dít tolik věcí, že nebudou mít ani náladu mluvit, ani komunikovat s nikým. A to je jakoby taková jakoby vaše ochrana. Vašich spirituálních rádců, kteří odpalují tyto energie vůči těmto lidem nebo vůči tomuhle konkrétnímu člověku. Tak jo, 4, 15, 23. A já doufám, že každý pochopil, o čem se tady bavím, nikoho jsem nechtěla urazit. Pokud ano, tak se omlouvám, ale jak říkám, jde to vždycky několika směry. Takže pokud tenhle výklad budete považovat za užitečný, a budu jenom ráda. Pokud ne, nevadí, třeba příště. Tak jo.